Ahoj, zdravím všechny u tohohle streamu ze hry Expeditions Mad Runner Game. A dneska... Jo, ještě musím zapnout volant. Tak. A dneska pojedeme na dvě vyhlídky. Scoutem tam pojedeme. A uvidíme. Jak nám to půjde. Tak do inventáře mu dáme určitě zvedák a kotvu. No a to je asi všechno. Ještě si se můžeme nasadit takhle ty stroje. Ale potřebovat je nejspíš nebudeme. Dáme si tady Conora. A jedeme. Nasadíme ji na polní operační základnu, všechny tři. Jo, tak paráda. Zahájíme výpravu. A jedeme tak zvoně. Jo, ještě teda... Přesedneme, tak. A... A tak Gaming Relax se, ahoj, zrovna jsem se před půl hodinou dodíval ze záznamu včerejší stream. Takže ahoj Gaming Relaxy a jsem rád, že jsi zkoukl stream ze záznamu. Takže to máš rovnou i s pokračováním a nemusíš na nic čekat. Je, yeah. Tak my jsme to trošku napálili tady do stromu. Zkusíme ho někdy objet. Je, yeah. Trošku jsme se tam štrejchli. Kde já teďka musím jít, tam musím jít doleva, že jo, jo. Přesně tak. Tak. Jdeme tudy. Jdeme opatrně. Zkusil bych to bez trpění poškození. Dáme nám na všechny čtyři, ať se odsaž vůbec dostaneme. Navijáček, pojď. Hezky. Tak a pokračujeme dál. Jo, já si ještě musím dát sledovat. Tu zakázku můžu vám ji rovnou ukázat. Je to nádherná vyhlídka, poblíž tábora jsou údajně malebná panorama, pojďme je společně prozkoumat a objevit tato úžasná místa. Takže se dostaneme k pozorovatelně. Tady a jsme teďka tady, takže doprava pojedeme. Tak napište mi do chatu, jestli chcete pohled z kabiny nebo zvenku. A já to tomu přizpůsobím, ať vidíte na streamu, co chcete. Děkuju za 3 lajky. Zdravím všech 5 lidí na streamu. Tady trošku sedem. Tady doleva pojedem. Musím to vyškrábat bez náhodou na všechny čtyři. Klidně střídej, tak dáme teda z kabiny třeba teďka. A tímhle to bylo, tímhle ano. Kudy tečka. Ještě nahoru, jo, pojedeme. Tak jo.
Zkusím si v nastavení vypnout ruce. Tak se zpátky. Možná trochu stlumit hudbu. OK. Zvuk. Hudbu. Třeba na 75, co takhle. Napiš do chatu. Tak, ruce vypnout nejdou, bohužel jsem zjistil. Takže nevadí, pojedeme prostě s rukama. A ono to určitě časem přidaj. A zase trošku rozlídneme. Musíme tady doleva dolů. Čau borci. Čau Martine. Ahoj, ahoj. Jdou? A tak to nevím kde teda. To nevím kde. Je to OK, tak paráda. Ahoj Rado, vítej na streamu. Sekce hra a druhá položka od zhora. Jo, a jo, máš pravdu, tak já jsem si to vůbec nevšiml. Jo, tak sorry za mílou informaci. Teda všechny vás tady zdravím. Tak, asi jsme se zasekli. Jo. Takže mi tady spadlo z pedálu taková jedna věc. Takže já to tady zkusím zase připevnit. Nejde to, tak nic. Vypadá, ale budu asi trošku ujíždět. Tak. Je plánu dnes nějaký farming nebo snowrunnerovou ťák? Já už to dneska nestíhám vůbec, protože... jo, přepnu na 4. Protože... zítra musím stávat do školy, takže... chci udělat stream teďka aspoň trošku delší, protože předtím byly dva takový hodně krátký. Takže bych ho chtěl udělat aspoň pečku a půl. Takže to úplně dneska už nestíhám. Ale myslím, že zítra bychom mohli dát. Tady projedeme to. Snad projedeme, ne, pojď. Jsou žádný padavky. Yes. Takže mi králek s Martina, já jedu večer na dedik. OK. Jsme teda na první vyhlídce. Super. A teďka už jenom na druhou. No. Co bych vám k tomuhle řekl? Jakoby... tady jsem něco trošku zvorážil.
Pojď, vytáhnu to. Yes, já to vytáhl nízkým tlakem. OK, tak tohle je hodně dobrý. Tak jo, takže jsme venku, paráda. Tak hezky jsme se tam zaklínili. Jej. O, on jsem zapomněl otočit. Hop. Jej, poškození trošku. No, dám to zvenku, z toho zevnitř. Teď to nejde. Co za pohled. Takhle tak. No, ať to zvládneš, nahrabej se tam. Paráda, zvládnu to. Tady vyjedeme nahoru, uvidíme se nám ten kámen bude dělat problém, ne, bude nám dělat jenom poškození do motoru za jeden bod. Tak to moc nejsem nadšenej teda. Tak, koukneme, kudy tady můžeme jít. Nejspíš bych vzal teďka drona a trošku se tady porozlídnu. Tak tady by to logicky šlo, ale tam to nikam nevede. Takže my to zkusíme jako včera tady tímhletím močálem. Tady takhle dojedeme sem. A tam to zkusíme nějak vyjet. Jo, tady to zkusíme nějak vyjet nahoru. A pak to vezmeme tamhle za roh. A tamhle je vyhlídka. Takže takový je plán. Že já jsem já. To musíme úplně co nejvíc vytočit. Dobrý. Zvládáme, stíháme. Teďka tady. Ne, to jsme jeli. Nebo jeli, to je doprava, co? Tady to je taky asi půjde. Nahoru? Yes. Tady pojď. Jo, dobrý. Bez poškození, co se docela divím. Takže jsem to říkal tudy, že okolo těch spadaných stromů. Čekaj, tady to asi nesjedu, co? Ne, převracuji se. Jo, náha na všechny čtyři, pojď. OK, nevadí, zkusíme souvnout. A otočit to takhle. Jo, to fungovalo. No, jako teďka už to jenom projet.
tady močálem. Tudy jsme je naplánovaná. Ahoj Tavíku, přijmeš mi prosím friend request Fortniteu, ahoj Jiří. Jo jo, jasně, tady přes tuhle hru se nejpřijímat friend request ve Fortniteu. Takže vypnu stream, vypnu hru, zapnu Fortnite, přijmu ti friend request a budeme pokračovat. Jo, tak teď jsem to málem. To padlo špatně, počkej. No, klídek. Tady si umístíme. Jo. Tady si umístíme kotvu. Takhle sem. A jedeme. Joj. Pojď. Jo. Tady trošku zpátky, ale ne moc. Tak a jsme nahoře. Super. A teď to tady nějak přejet ještě. Každopádně bych si sem dal určitě jednu kotvu. Aha, tak nemůžeme, dobře, tak si ji sem nedáme. Musíme ještě jet dál. Oj. Tak. Kotva už tam jde dát, to je dobrá zpráva. Otázka, jestli nás tady ta dobrá zpráva vytáhne. Ty jaký kus, tak zkusíme nízký tlak. Pojď, jo. Yes. Paráda, je to tam. Tak super, takže dáme tlak opět do normálu. Vypneme tohle. A jedeme dál. Super, tak tady už jsem myslel, že jsem v koncích, ale nakonec jsme se vyhrabali hezky. Jo, tady budeme muset zapnout náho na všechny čtyři. Protože my jsme to tady přes ten terén kamenitý nedali jinak. Jo, ale já nevím, jestli jedu vůbec správně. Takže jo, opět vytáhneme z kapsy drona. A proletíme se tady. Jo, a jenom špatně, dobře, že tady se šplhat nemusíme, i když možná to bude lepší, se tady vyšplháme. Tady zabočíme doprava a pojedeme úplně nahoru. Pěkněji jsi si s tím poradil, díky moc, taky jsem to nečekal, že to takhle už vytáhnu. Původní plán byl takovej, že to jakoby že tam jenom dám tu kotvu a pak půjdu zase a dám si zase kotvu za sebe a vytáhnu se, ale nakonec to šlo i takhle. Tak, to vyfouknutí pneumatik je hodně dobrý. Hodně dobrá mechanika, ta mi hodně pomáhá v této hře. Tak, opravíme si motor. Tak, aby nám to nežralo třeba víc paliva, ne, jestli to tak je, ale mohlo by to být poškození motoru. Dokolika bude dneska stream? Do 8 nejspíše. Tak pojedeme nahoru.
Hej, dáme ručku a podíváme se, jestli můžeme jet tudy. Můžeme, tak jo, tak tudy pojedeme. Tady. Tak počka, zábočka. Počka. Tak počka, co je nám? Tady to je teda hodně drsnej terén. No tady teda taky. Ale už budeme skoro u cíle. Tak kdyby něco řvalo, třeba já, nebo ten stroj, nebo ten scout, tak to napište do chatu, já můžu si pohrát s nastavením hry můžu si pohrát s hlasitostí v nastavení hry. Protože bych měl rád, kdyby záznam byl takovej, že je slyšet auto a já ne. Jo, takže tak. No a jsme tady! Hotovo! Dokončeno! Nádherná vyhlídka, dobrá práce, cesta k těm panoramatům nebyla snadná, ale ty si vedeš znamenitě, ta vyhlídka za tu námahu stála. Dostali jsme 1600 peněz a dostali jsme vnější nálepku, vozidlo emocionální podpory, tak to je super. Tak to jsem rád. Tady jsme dostali nálepku. Až dneska dokončíme tady naše jezdění, tak můžeme si nálepku na auto přidělat. Myslím, že je to OK, tak jo, díky. Díky za zpětnou vazbu. A díky za 4 lajky na streamu. Tak to jsme se trošku poškodili. Nevadí, dojedeme teďka na základnu. A na základně se dotankujeme a opravíme. Tak jsme zase tady u týhletý rokliny, takže koukneme se na to. Já doufám, že mi tady ty kotvy potom zůstanou. A měly by. Teda kotvy, jo, kotvy, to jsou to kotvy. Tak, kotva. Jo, ještě to tam nemůžu dát. Jo, tak jsme to zase zapíchli takhle. A rychle tam dáme teda kotvu, než se nám zakrví mozek. Tak pojď. Pojď, ještě kousek. Zvládneš, pojďme vyfouknout pneumatiky. Pojď, trošku zatočíme s volantem, nepomůže. No, tak tady máme docela oříšek, takže zkusíme naviják hodit do zádu. Já mám ručku dobrý. Ne, jedu dopředu, potřebuji do zádu. Na stejném místě jako předtím. Potřeba bych tu kotu za mnou, prosím. Jo! To prčic. Tak, pojď. Ještě kousek. Tak, super. Tentokrát to teda
zkusíme tu doma. Yes. OK. Paráda, máme to. Takže opět dofoukneme. Údajně zůstanou, jo, psali to tam, no, ale já nevím, jestli když se vrátíme na velitelství, jestli tam stále budou. Jimmy Krax, od kdy bude stream z Dediku? Jimmy Krax píše, Jiří Veselý neplánuje dnes stream z Dediku, potřebuji doléčit krk a hlasivky, budu tam jen hrát. Tak. Já si jaký po streamu půjdu udělat shake, než bych měl teda něco s hlasivkama, ale mám jenom tak pokašlávám občas, párkrát za den. A něco teplýho bych si mohl dát přece jenom. Čaje se nemusí pít jenom když jste nemocný, že se dává i na chuť. Takže si po streamu dám čajíček a dám si k tomu třeba něco, co najdu. Nenapadá mi nic. A jinak bych chtěl vyzkoušet i detektorkovou. Jestli tady něco nemáme poblíž. Jo, to máme tamto, jak bylo s tý zakázky. Už jsem patu, co to bylo tam. Pamatujete si někdo, když jsme jezdili tu zakázku první s tím detektorem kovu? A pak jsme přijeli k tomu červenému signálu, co tam bylo. Se to totiž úplně nepletu. Já myslím, že tam bylo možná palivo, co? Palivo tam možná bylo. Kdyby Krax jasný, tak se co nejdřív vyléč. Tak přesně tak, taky. Taky přeju. Se co nejdřív vyléčíš. Vím, jak to je otravný, když chceš streamovat a hlasivky a kašel ti to nedovolí. Takže tak. Ale aspoň máš čas dohnat všechny ty nedokoukaný videa a streamy od tvých oblíbených youtuberů. Zkusím to vytáhnout takhle po zádu. Zkusíme, no, ale u toho skončíme. Ne, můžeme se tady chytnout za strom? Můžem. Tak pojď, jenom trošku. OK, super. Ne, ne, ne. Zajít dolů. Jej, trošku se poškozujeme motor. Vypadá to, že tam budeme muset i opravit. Když už tam budeme. Tamhle to je. Jdeme přejezd. Prvňáček. Taháček. A je to. Točíme. Teď to zkusíme vjet, pojďme. OK, a jedeme tady teda do toho našeho bunkeru. Nebo on tady bunker, má to nějaká skladiště, ano, skladiště. A teda dotankujeme si naplno. Doplníme náhradní díly naplno. Teďka opravíme. A zase doplníme. Tak jo. Kdyby Krax to ještě budou muset doladit, poškozuje se pouze motor a nic jiného. Ano, přesně tak, máš pravdu. Máš pravdu. Přesně jak říkáš. Takže samozřejmě je potřeba na tohle brát ohled, protože hra je
na svém začátku. A znám spoustu her, co na začátku vypadaly bídně, ale potom se z nich staly parádní hry. A tady má tu vzdušnou zásilku nějakou, tady je stoupání. Mám nějaký otazníček. Jo, stoupání. Tak jo, tady se podíváme na nějaký zakázky. Těžba zlata. Výprava do opuštěného dolu je šance nakouknout do historie regionu. V temnotě starých tunelů jsou ukryté odpovědi na otázky. Jaké bohatství přinášela země horníkům z minulosti? OK, vydej se k bodu jenom, jo? Za 3400, jenom tam dojet, to je paráda, ale myslím, že tam bude nějaký háček v terénu. Takže přes mapu to vypadá jako parádní cestička, jo, úplně. Ale ona to pak v realitě vypadá trošku jinak. Tady přes vodu, dobře. A potom až sem. No a potom můžeme vzít tady vzdušnou zásilku. Ne, co jsou ty kosti tam, to bude nějaká... To se asi bude dát prodat nejspíš. Jo, anebo to je možná tady k tomu lího zakázce. OK, uvidíme. Vidíme. Tak, si odskočím. Tak jsem zpátky. Jiří se ptá Gaming Relaxe a budeš na Zetiku s někým hrát. Tak mezi tím, co já jsem tady nebyl, tak jsem zapomněl vypnout motor a trošku se nám vybralo z paliva, takže naštěstí to tady můžeme doplnit. A jedeme teda k bodu. Tím to beru nějak podle hlavy, co jsem si zapamatoval z mapy. A koukám, že tady máme docela velký stoupání. Že to budeme muset dát nejspíš náhod na všechny čtyři kola. A dáme ho až opravdu, když to bude potřeba, protože zatím to zvládáme i bez něj. A samozřejmě, když ho zapneme, tak to má vyšší spotřebu paliva, což my určitě nechceme. Ne, jestli jsem omylem řekl nižší, chtěl jsem říct vyšší spotřebu paliva, že to je. Když máme náhod na všechny čtyři. Oj, tak tady nevím, jestli se protáhneme. Tady máme docela úzkou uličku. Zkusíme s náhodem na všechny čtyři a s vypouklýma pneumatikama. No to není asi, to, já nevím, co je tlak, jestli to je jako, že je fakt jako odfouknem ty pneumatiky. A nebo jestli to je jako něco jiného. Když víte, můžete napsat do chatu, protože já se v tomto nevyznám. A co ten dalekohled je vůbec užitečný? Jo, dalekohled je určitě užitečný na daleký věci, překvapuje, kdo by to čekal. Protože tím trojem se nedostanete všude, někde jsou i naletové zóny. Takže
Dron je určitě jedna z, teda dalekolety určitě. Taky dobrá věc, jo, a navíc si můžete objevovat místa, myslím, že se tím objevěj. Na to si dělalo dron. A to je jedno. Tak každopádně takhle si můžu přiblížit a tam bych dronem nedoletěl takhle daleko. Tak. Jo, a já koukám teda, že tady se nedostaneme nahoru. My budeme muset jít jinudy. Ne, dostaneme, to tady objedeme. Aha, to se jede tady. Tady se přejíždí přes tu řeku, ne tudy. Se nepřejíždí horem, takže dobrý. Ahoj Šimone, zapneš potom Fortnite, jasně, hnedka vypnu stream a zapínám Fortnite. Hnedka teďka vypnu Expedition, zapnu Fortnite. Tak. Zapneme si světla. Ať vidíme na cestu. Tady, tudy. Jo, tak to musím já vycelovat. Že pak s tebou, Šimone, tohle není multiplayer hra zatím. Zatím to je pouze single player. Zatím to je pouze hra pro jednoho hráče, ale multiplayer přidají již brzy. No a jsme se tady zasekli, takže úplně definitivně asi. Takže si tady hodíme kotvu. Takhle si ji sem dáme, připevníme naviják. Musíme se odsaď vytáhnout. Já bych to chtěl ale udělat jakoby předkem. Se vytáhneme. Takže takhle nějak. Ale Fortnite, hele Šimona, jestli jsi to nepochopil, tak to předtím, jak jsem říkal, že netka vypínám stream a jdu hrát Fortnite, tak to byla ironie. To znamená, že jsem to nemyslel vážně a dělal jsem si z toho srandu, protože mi sem chodí spousta lidí, co píše furt a zapneš Fortnite, pojď Fortnite. A jakoby nefunguje to tak, že někdo pískne na mě, zapni Fortnite. A já jako hnedka vypnu tenhle stream a půjdu hrát Fortnite, takhle to opravdu nefunguje. Tak, nový objev TechStream, to nevím co je. To je jako jak dlouho hraješ Fortnite. Dneska jsem ho ještě nehrál, takže 0 sekund, ne kecám. Nevím, od chapter 1 season 8, nejspíš. Tak, jedeme. Dobrý, takže tady jsme se vyhrábli. Tak myslím, že už to můžeme se vypnout. A teda přejeli jsme úspěšně tady tuhletu řeku. Už jsme... Tady nás to nějak přehodilo. Už jsme teda na druhé straně. A jedeme k tomu dolů. Se nám to skáče jako kamzík. A fakt, že tady je ten důl i... Tady nalevo ho vidíte. Zapneme všechny čtyři, kde jsme se tady asi sekli. To je nějaký shooter, jo. Tak, fáze dokončená. Takže co teď? Teďka máme najít stopy těžby zlata. OK.
takže tady jedeme fakt hodně daleko. Takže to asi uděláme tak, že se přesuneme tady na východní stanici. Tak. Kde bych si taky určitě postavil jeden tady modul. A to je za 10 tisíc, no tak to už mi teda ta chuť k tomu se to postavit přešla. Tak a jedeme tam. Vypli se nám světlo? Jo, ok, tak je zapneme zase. Tak můžete napsat, co, jestli si můj stream pouštíte pouze jako podtext k nějakému hraní, tak můžete napsat, nebo k nějaké jiné činnosti, tak můžete napsat, co zrovna děláte u mého streamu. Takže takhle někteří mají, i já to tak nějaký stream dělám, že si k tomu zapnu nějakou hru. Jedním očkem to sleduju. Takže napište, jak to máte vy. Takže jsme to docela rozpálili, dívím se, že jsme to nikam nenapálili. OK, už jo. Jedno poškození opět do motoru, samozřejmě, kam jinam. Nikam jinam tady poškození nemůžeme dát. Takže se s tím dělám srandu a věřím tomu, že to vývojáři opraví v nějakém nejbližším update. Tak, budeme se muset hledit na všechny čtyři, protože jsme se asi zahrabovali. A co se tam děje vepředu? Aha, my jsme tam nějak jako to, jo, zapadli. Tak zkusíme snížit tlak. Zkusíme dát L-ko. Tak tady jsme fakt asi zapadli. Jakože hodně zapadly. Tak to vypadá, že budeme muset použít naši poslední kotvu. Dáme ji sem. A jeden pojď. Ne, že to nevytáhnu ani navijákem. Zkusíme opět nižší. No, tak tady jsme dojeli hoši. Tady jsme hodně dojeli. Takže to je trošku špatný. Nazdar mistře, ahoj Filipe. No, co mi tady? Přitom to tak ani nevypadá, co? Jakože jsme zapadli. Ten si jenom nedošel, ten máme. Tak nevím, no. Tak nevadí, budeme muset obnovit auto na východní stanici. Nebo si tam přijet s dalším autem a vytáhnout se. No, už jsem to bohužel už jsem to obnovil, takže
Do příště určitě, dobrá rada, děkuji za ní. A příště bychom to mohli přijet. S něčím lepším. A vytáhnout se. Tak, no a teďka to teda vezeme trošku jinou dronou. Hele, uděláme to takhle. Vyletíme si dronem. Jo, tady je náletová zóna. Tak tady se nepoletíme. Tak tady můžeme zkusit... Ten daleko hodná jak prdu, že to jako nepoznáme. Teda pomocí daleko hledu. My to neprojede. Nevím, no asi to fakt budeme muset s něčím si přijet. Jestli na toho drona není moc tma, myslím, že by to bylo tmou. Ne, ne, není. To je prostě naletová zóna tady. Že se tady prostě nedá lítat. Tak, co chce tady? Jak to vymyslíme? Možná to pak zkusím tady horem vzít. Jde to tudy, OK, tak jo. To je dobrý. Podle mě jsme moc vysoko na toho drona, že on nemůže lítat jakoby v takových vejškách. Tak, podíváme se. Daleko hledám. Kdyby jsme to mohli vzít. Ale to, co chceme uvět. No, tak asi tamhle napravo to vezmeme. Takže tady to asi nesjedeme úplně. Tak to zkusíme. Jít tady pravou stranou. Zkusíme to. Jo, dobrý, dali jsme to bez poškození. OK. Tak to beru, oši. To beru tohle. No, jak to chtěl být tady nahoru. Takže vlastně já nevím, jestli to je dole nebo nahoře ta stopa. A mohli bychom tudy takhle sjet. No, tak.
Ještě to úplně zároveň kam jenom, ty jo. Co je tady po tomhle? Já se to tváří jakože Vždycky mě to hodí úplně někam jinam. Zase, ty jo. Chci jet tady rovně tohle. Nezatáčuji. No, jo, jo, konečně, yes. Super. Tak tohle bylo docela zapeklitý, ale naštěstí jsme to dali. Jo, no a koukali jsme to asi dali úplně zbytečně. Protože tady nevím, kudy si jedu, jakože. Opa! Já, to už jsem nechtěl. Doprčí. Pojď, převrať se ještě. Jo, dali jsme to. Tak tohle byla jediná cesta, kudy sjet. Jinou teď to prostě nešlo, takže upravíme auto. A pojedeme už trošku reálně. Tak. Pojďme, už jsme tady, super, yes, hotovo, dokončeno, těžba zlata, děkuji ti za pomoc, je jasné, že tady zlato těžilo několik století, tvůj přínos je stejně cenný jako zlato a díky tobě se do toho příběhu vneslo více světla, odměna 3400 peněz, paráda, tak jo, tady vidíme ty stopy, tak tohle je super. To máme teda další zakázku hotovou. No a teďka se asi přesuneme tady do polní operační základny a vydáme se najít prastalé pozůstatky. Když máme se jít k tomu oltáři radši, co? Když tam máme ty kotvy. Ale půjde k tomu oltáři. To je úplně stejná cesta, jako jsme jeli předtím, tady nahoru, akorát tady zatočíme doprava. Takže to vyzkoušíme. A teda možná si tam vezmu terénní vozidlo, protože tady to vypadá docela hustý terén, tady máme i vodu, takže já se přepnu, počkej, jak se přepíná, tady, a vezmeme si stepa, tak, nastartujeme ho, a můžeme se vydat na cestu. Myslím, že tímhle ta cesta bude jednodušší a lepší. Sice to jede pomalejš, ale za to silněji. Jo, jedu tam, mám jet.
Potom švihnem náhod na všechny kola. A rozpálíme to tady. Jej. Pardon, pane Stone. Jsem to do vás nechtěl nabořit. Tak, tady si můžeme pomoct navijákem. Trošku. Jo, aha, my jsme jeli špatně. Musíme víc doprava. Tak, naviják. A jedem. Aha, tak ne. Tady to je těžký, hele. Ne. Tam vadí ten nárazník, ten čumák prostě celkově. On tam tak trošku zalazí. Se to tady projedeme, no. Těžko říct. Jsem se zase kolo tu kotvu, paráda. Zase jsme tam zase pojel ten nárazník. Prostě tomu vadí ten nárazník. No, tak kdyby tam nebyl, tak už jsme to vyjeli. No nic, no, takže s tím zatím to nepůjde. Budeme muset a sadit zpátky asi z auta. A nebo zkusit vzít to druhé auto, protože tady to vypadá marně, zkusíme to ještě takhle. Ne, to není prostě, ta chyba toho předku, no. To je nám to nesedí. Tak, zkusíme vzít tuze, protože ten nemá ten nárazník. Myslím, že je to tak velký. Že to zkusíme s ním, no. Kámo, co to je? Ale bacha, no, ono to do pneumatiky a do odpružení, nebo co to je, takže update, nedává to jenom do motoru, dalo nám to i jinam poškození.
zase jsme se zasekli. Krásně se zahrabali. A tady už by to mohlo jít. Jo, jede to, paráda. Novida? To nevím, co myslíš. Teďka novida. Tak zkusíme to znova a lépe. Nedáme, no. To víko musím jít pouklízet po večeři, zbytek se podívám ze záznamu, ať se daří. Dobře, dobře, tak ahoj a díky, jestli tady byl, my už stejně jinak budeme končit, protože jsme tady teďka už v záseku a už to stejně prostíháme dojet, takže tohle bude pro dnešní stream všechno. Já tady tenhle ten nákladňák obrovím zpátky do polní operační základny a díky moc vám, co jste tady dneska byli. Ještě teda... vrátíme do hlavní nabídky, doufám, že nám to ukáže. Prostup. Neukázalo, počkat, co? Prosím, že se nám to uložilo, už to nechce po třetí, tam jsou dvě hlídky. Jo, dobrý, uložilo. Tak jo, takže ještě jednou děkuju moc všem, co jste dneska byli. Zjistil jsem teda, že když nedáme zpět na velitelství, takže nestratíme všechny ty věci, co máme v autech, jako třeba kotvy a tak dále. Takže děkuju moc všem, co jste dneska byli. Užijte zbytek večera a uvidíme se při dalších expeditions. Zatím ahoj.